dnešního videa. Dneska bychom si zahráli hacknutý Shadow Fight. Prosím vás, napište do komentářů, že aha, se ne, ty si kompenzuješ něco. Ne, já vám chci ukázat jenom celou podstatu hry a vlastně jak to vypadá s tím, když si vlastně, když to řeknu tak, jako když si kupujete, tak já to mám free, že dejme tomu. Takže tohle takhle na začátek a my můžeme jít bojovat. Aha, jasně. Já jsem tady tebe teď začala hrát, což znamená, že jakoby to se automaticky mám nějaký ten postup. Aha. Takže já mám automaticky nějaký ten postup, no. Takže. Tak. I když možná, že by ty zvuk mohl zapnout, že? I když. Ta hudba. Jako, ta hudba, jakoby, to je jedna jakoby z takových těch her, kde vlastně vás baví jak hudba, tak vás baví i vlastně ten styl té hry, což je přesně můj typ vlastně. Jinak kdyby se ptali, kdy bude Minecraft, tak mám, tak zítra by měl být Minecraft Pocket Edition, jo? Takže je to teda, máme naplánovat věc, co budeme dělat, jinak bych se tady v tomhle videu vlastně chtěl omluvit i za to, že tam budu mít nějaké suroviny navíc, protože jsem dělal díl, jak jsem těžil, ale Sandrátor byl šikovný a vypnul si nahrávání, nebo jako dejme tomu nezapnul si nahrávání. Takže celý díl jsem těžil, povídal jsem a byl takový povídací díl. A pak jsem zjistil, FPS are very low. FPS nechci snížit. Hele, profil. Co chceš ukázat? Aha. Aha. To je to trénování. Takže dneska bychom si teda dohráli Lynxe a v příštím díle bychom šli na Hermita. Take a look. Aha. Takže tohle by mohlo být tak 7-8 dílů. Podle těch aktů, že jo. V každém díle dohráme jeden akt. Jasně, dobře. Shadow Fight. Ono to bude čím dál tím těžší, jo, příště, takže budu i stříhat, jo, třeba některé boje třeba budu něco třeba vystřihnu, že třeba nějaký boj třeba dám úplně pryč, jo, aby to video nebylo tak moc dlouhé, jo, takže to prčic. Jo, dobré. Já jsem se mám zmáčknout na ten easy key. Takže se omlouvám za to, no každopádně. Jo, on nám psal, že jsme máme 2, aha, takže jsem mohla být nové zbraně. Každopádně jsem chtěla říct, že tady bude teď u toho Lynxe, teda jako vystřihnu něco. Víte co? Budeme tady, potom se budeme nakoupit, potom to střihnu a budeme vlastně jenom ty boje s těma jeho bodyguardama, jo, takže tak jo. A možná, že tam třeba nechám třeba ten poslední boj, jo, prostě z každého, nebo 2 poslední boje, jo, protože jako nechci mít to video třeba dlouhé, nevím, půl hodiny, jo. My se totiž nevlezlo do toho zařízení, jo, takže abyste to pochopili. You win, super. No. Forever alone. Jinak, by the way, tohleto hru už jsem hrál, takže vím, jak to přesně funguje. Robux si koupíme. Většinou budu kupovat za diamanty, protože to je výhodnější, jo, takže abychom si tak dorozuměli, jo, takže teď půjdeme teda na toho Lynxeho bodyguarda a pak zase se ozvu až na dalším levelu. Takže vezmeme toho bodyguarda a pak se ozvu až na dalším bodyguardovi. Break. Round first. No, tak jako... Aha, jo, jasně, aha, dobré. Boom, boom. Critical. Jo, no tak asi na něho nemám, no. Když on je insane, což znamená v překladu šíleně. To je refrén, to je super.
Každopádně to není jedna z těch her, které se hrajou jenom kvůli hudbě. Od toho tady máme Geometry Dash, že jo? Tyjo. Bum, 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 tak. Bum. No, ale teď mě nesmíme drát, že? Protože on jako mě zabije, že? No, jasně. On ubere tolik, co já můžu a úplně jako jinak. V jiném měřítku to je. Bum. Tak. Jasně, critical. Tak, a co by teď? Já zhodím na zem. Kdyby on to udělal mě, tak já už jsem dávno dead, jo. Takže jenom tak jako pro info. No. Tak tohle to asi prohrajeme. A nechápu absolutně, proč to je Inze, no, takže... Jen abyste věděli, jo. By to mělo být lehčí, ne? A to nevadí. To je 100 metrů. Bum, bum, bum. A jde na to, že budeme dělat ty akty na polovinu. Takže bude akt 1, první polovina, potom bude akt druhá, akt první a potom bude druhá polovina, že jo, protože jako s tímhle přístupem opravdu si chybu o tom, že to dneska dohrává. No, jasně. Teď se podívám na ty zbraně. Cuts and Bruises. Aha, dostal jsem achievement. Tak to je super. Tak jo, a co mi teď? No my se budeme podívat na brnění, protože... Jasně. Protože si nepochybuji o tom, že bude jako... No, čekám, ano, 2. Cože? Tak asi prostě... Dneska uděláme prostě první 3 bodyguardy a příště uděláme poslední 4. Potom 3 a potom budeme mít Linkse. Čili ten akt budeme mít na 3 části, ten jeden akt. Jakoby tohle akt by možná ještě šel na polovinu, ale příště už ne. Jasně, tak jo. No tohle je až moc jednoduché. Jo. Prostě jednoduché. Oni by se mohli adapnout ty upgradey. A kdy je vlastně ten jeden upgrade? No, já se ozvu až v levelu 3, takže zatím. Takže jsem zpátky. Jo, začíná sekat, dobré. Dobré, tak jo. Takže. První kola za sebou a teď druhá. A tohle je vlastně poslední bitka před levelem 3. Dneska máme cíl level 4 a první 3 bodyguardy, což jakoby on dá, někdo dá prvního bodyguarda, čili dneska máme na programu 2 bodyguardy. Příště budou další 3 bodyguardi a potom by měla být Lynx, myslím. A Lynx bude na celý díl vlastně by měla být teda. Protože je docela hard. A pokud ne, tak sem stáhneme a ještě si zahrajeme kousek z toho hermetova vlastně do toho levelu 7, že jo? Nebo do toho vlastně do levelu 8, že jo? Tak. Later? Nechci, děkuji. Tak, later. Takže takhle. A jo, my bychom si něco koupit. Show me, please. A myslím, že můžeme ohlídovat? Ne, nemůžeme. To je špatně.
Jo, koupím. Jasně. A nějaká zbraň nová? Jo, saje. Jistě. Tak. Teď ještě čekneme sem. Vezmeme si Desperate nebo Cobra. Vezmeme si Desperate. A tento achievementy necháme být achievementy. Takže tohle bude taková série a bude jakoby delší, když tak řeknu, časově bude delší. Tak, a půjdeme na Lynxového druhého bodyguarda. Tak, Shin. Myslím, že jsme ne. Shin, to je tohoto break. A tohle je, to další, to přesně tak nevím. Hele. Já jsem dal šok, čili, a on je potom agresivnější, když má ten šok, což je špatný. Pro mě teda aspoň. Tak. Pomohnu vlastně po bodyguardovi, se potom se ozvu až s levelem 4 a až s dalším bodyguardem. Jo. Taková těsnotka, bum. Jo. Au. Tak. Mně ta hudba se bude strašně líbí. Já nevím, to nedokážu poznat, to je jako rock, a nejsem si jistý, jestli to je rock, nebo co to je. Tak. Boom. Break. Bouchnem. A to by vlastně mělo být, myslím, že poslední video dneska. Myslím, nevím dál, co bych ještě udělal, že? Pokud znáte stvoření světa, tak ano, to je z toho. Myslím, nevím dál, co bych ještě udělal. Tak, ano, nerozumíš, já tě chápu, že nerozumíš. Hele, a můžeme upgradeovat. Čili teď prostě upgradeneme a potom se vlastně ozvu až s levelem 4. Bum. Vlastně s tím předposledním, že? Nebo s tím vlastně posledním. Ne, poslední. Nebojte se, to není konec ještě. Tohoto vedem. S posledním tím, jako v posledním levelem z levelu 4, ano, takhle. Vykoktal ses už, ano, vykoktal, takže už by. Tak a my si musíme take, ano, díky, 5 diamantov, super, refill. Ano, znovit, tak. A teď se podíváme nahoru. A já se ozvu u vlastně toho posledního z toho levelu 3, takže zatím. Takže já jsem zpátky u dnešního posledního turnamentu. Tady z Velvet. A další vlastně už budeme upgradeovaní a ten. Jo, a mimochodem, by the way, všimli jste se těch znaků, co tam vzadu jakože nesou? Já si nemyslím, že by bylo v pořádku, bylo by v souladu se správnými jakože nějakými těmi prostě knihami, nebo nevím, jak to mám říct, prostě tam ten nádherný znak, co tam jako mají, tak jako já si nemyslím, že by bylo úplně adekvátní pro takovou tu hru. Headcage. Jo, headcage a znám. Headage. Blbost. Jsem neviděl přesně ten achievement, možná to byl headcage. Tak. Bum.
Tak, tady kombo mám docela rád, docela jsou docela dobré zbraně. Každopádně jsem vyhrál. Tohle video bude jenom s jednou prohrou. A na druhou stranu za to můžu ty many, že jo, co mám, a diamanty, že jo. Tak, a jsme level 4? Co to znamená jediné? Jdeme do shopu a... Jo, by the way, to je koupit takhle. Díky. Tak, má... Upgrade. Tak, máme tady něco? Jo, máme. Já chci vlastně ukázat i komba i těch různých zbraní. Třeba Ninja Sword, jestli ho asi spíš nechám. Možná. Tak a my jdeme vlastně na toho bodyguarda. A to je vlastně poslední bitva toho videjka. Needle se jmenuje. Tak, čauka Needle. Ten Ghost, to je, a ten vedle Ghosto je nějaký, nevím, jak on se jmenuje. Má jako divný, i Dandy, myslím. No, kurva, kde je Dandy, asi. No. Takže jsem tu zpátky. Vyuším teďka. Každopádně. Ach jo. No, prostě netrefil, ach jo. Ten díl pojmenu ach jo. Jasně, dobré, díky. Tak. Dá jsem poprvé, tak. Teď dát po druhé a to vlastně bude konec videa, jinak vy to nevíte, ale my se seklo natáčím, čili to natáčím jakoby už po druhé, když to řeknu. Takže už potřebuji to dohrát. Boom. Jeden sek, druhý sek a it's so easy a konec. Takže, pokud se vám video zalíbilo, nezapomeňte nechat like, koment a já se budu těšit u dalšího videa. Takže, zatím.